Tomáš Papík vyhrál v prvním kole hlavní soutěže na turnaji kategorie Futures v Jablonci nad Nisou nad Tadeášem Paroulkem 6-1, 6-4. Tomáši, jak jste viděl dnešní utkání? Tak viděl jsem to tak, že jsem měl celkem dost navrh. Hrál jsem proti v podstatě mladšímu klukovi, který prošel kvalifikací. Byl to myslím jeho první turnaj Futures, takže ty zkušenosti a všechno tak nějak hrálo pro mě. Dobře jsem servíroval, v podstatě jsem mu moc nedal šancí na svém servisu a hned z krajů obou dvou setů se mi ho podařilo breaknout a probíhalo to tak nějak v pohodě, no, bez nějakých větších obtíží. Tady až je mladý chlapec, je o 6 let mladší, cítíte v něm, vidíte v něm nějaký potenciál? Jo, určitě hrál dobře, určitě, má na to hrát dobře a záleží na něm, jak se mu bude dařit, jak bude pracovat. V prvním setu v podstatě to byla hra na jednu bránu, ve druhé se trochu soupeř zlepšil. Myslíte si, že tam měl nějakou šanci, aby ten zápas ještě zdramatizoval víc? Tak v tom tenise je všechno možný, to neříkám, určitě tam nějaká šance byla. Měl jsem tam na svém servisu jednou po 30 a druhý servis, takže tam třeba jakoby byla trošku šance. Ale jinak, jak říkám, no, hned ze začátku jsem ho breakl na 2-1 a v podstatě až na ten jeden game, kdy to bylo po 30 na mém servisu, to šlo víceméně hladce, takže tak. No. Vy jste naposledy hrál ve francouzském Plaisiru, kde jste vzdal z stavu 2-5 Američanu Cobaltovi. Co se vám stalo a jak to bylo vážné? No, mě tam rozbolilo zápěstí, v podstatě já jsem hrál předtím. Týden předtím jsem hrál ještě ve Francii, jsem prohrál ve druhém kole 6-7 ve třetím, asi 3,5hodinový zápas. A nějak dva dny po tomhle zápase mě rozbolilo zápěstí, takže nevím, vůbec to nešlo. Zkusil jsem to, nastoupil jsem, jestli to třeba nerozhejbu během toho zápasu, ale nějak asi z toho předešlého zápasu, jak byl dlouhý a soupeř tam dobře servíroval, tak asi jsem to tam nějak špatně trefil nějak, nebo něco se mi tam prostě s tím zápěstím stalo a tady 10 dní jsem nehrál a teď už jsem v pořádku. No. Na tom předchozím turnaji v Milhuzách jste prohrál ve druhém kole s Albanem Olivetem, což je prostě 203 cm vysoký, 104 kg vážící obr. Prohrál jste vlastně všechny tři sety skončily v tiebreakích. V prvním a třetím jste prohrál shodně 7-9. V prvním jste měl 3 setboly, ve třetím jeden matchball. Jak jste ten zápas viděl a jak to bylo frustrující hrát proti takové servírující mašině? Bylo to hrozně obtížné, protože vůbec nebylo žádný tempo. V podstatě první, druhý servis chodil na síť. Dostal jsem 31S, takže furt jsem to tak nějak sbíral. Takže to bylo těžké se udržet nějak v rytmu, nějak furt v koncentraci, abych každý ten míč v podstatě odjel naplno, když se nejsou ty měny, tak je to obtížný. Ale myslím, že jsem ten zápas zvládl relativně dobře. Škoda toho prvního setu, kde jsem v podstatě nedosrýval s tou 5-4. Ale tak to se může prostě stát, no. Nepodařilo se to. No a pak v tom třetím setu, to už v tom tiebreaku, nebo to bylo o pár míčích, no. O jednom, dvou balonů, kterým prostě uhrál on, no. Takže Jak vlastně probíhal, jak vypadal ten matchball a jak vypadal váš matchball, jak vypadal ten rozhodující poslední míč toho zápasu? No tak já jsem měl matchball ze stavu 6-5 v tiebreaku ve třetím setu, tam jako na returnu, soupeř šel přes druhý servis, já jsem to dobře zreturnoval pod nohy, my z toho zahrál kraťas a já jsem to dal 10 čísel vedle, ten v podstatě pro host, takže tam to bylo opravdu o kousek, no, takže tam jsem možná nemusel dávat takovou ránu, stačilo víc s citem a tak mám to tak nějak furt před očima, ale tak nevyšlo to, no a už ani nevím, jak byl ten poslední balon, už se ani nepamatuju. Ne. Předtím jste strávil 2x3 týdny v Egyptě na tvrdém povrchu, říkal jste, že dáváte přednost tvrdému povrchu před Antukou, tam jste jeden turnaj vyhrál, potom jste jednou postoupil do finále proti Italu Bonadiovi, tam jste vyhrál první set, pak jste ve druhém prohrál 5-7 a ve třetím 3-6. Jak jste viděl tenhle turnaj a to finále? No, tak
tam to byla relativně škoda, protože si myslím, že tak seta plus s tím Bonadiem v tom finále jsem měl navrch. Takže tam byla škoda, jsem ho nebrejknul hned nějak z kraje toho setu, protože šance tam byly určitě, ale nepodařilo se mi to a soupeř se pak hodně zlepšil, začal hrát víc na riziko, začal mu to tam padat a pak si myslím, že byl o trošku lepší, no, takže pak to zasloužení asi dotáhnul, no, ale škoda, že jsem to teda nezlomil v tom začátku toho druhého setu, tam byly určitě dost šancí. Vy jste tady v Jablonci na turnaji po roce, když jste loni vlastně ve finále kvalifikace porazil Doležela a potom jste s ním v prvním kole prohrál, taky ve třetím setu v tiebreaku. Nemáte z toho trošku noční můru tady a jak ten turnaj tady máte rád? Tak hraju tu podruhé, no tak na minulý rok teda vůbec dobrý vzpomínky nemám, takže na to se snažím nemyslet a nevím, jako jinak si myslím, že by mi to tady mohlo sedět, ten povrch je tady dobrý. Na ten minulý rok nemyslím a těšil jsem se na tenhle ten turnaj nebo na tyhle ty dva turnaje, které budou a budu se snažit odehrát co nejlepší výkon a postoupit co nejdál. Vy jste letos udělal velký výkonnostní skok, vlastně jste se dostal na dostřel první pětistovky. V Egyptě jste s Markem Jalověcem udělali velmi dobrý výsledky. Jak se vám tam líbilo a jak jste spokojený s letošní sezónou? Tak letošní sezóna určitě je výborná. Jsem se posunul skoro o 600 míst, takže takový zlom trošku, na který jsem čekal delší dobu. Takže určitě je dobrý. No a ten Egypt, ono, jak už je tam člověk delší dobu, tak už je to takový náročný na hlavu, furt na stejném místě tam být, ale jinak, co se týče tenisu, tak to mi tam moc sedí, hraje se mi tam dobře, tak říkám, je tam ten tvrdý povrch celkem rychlej, takže to mi tam vyhovuje, takže jsem se tam rád takhle vracel, no, a dařilo se, takže dobrý. Poslední otázka, jaký je váš další program tady po tomhle turnaji? Tak ještě budu hrát ten následující turnaj tady v Jablonci, potom v Opavě a potom ještě nejsem na 100% rozhodnutý, no, možná zkusím Challenger v Bratislavě a pak vůbec nevím ještě, no, takže tak. S účastí na těch třech dalších futurech českých nepočítáte? To právě ještě nevím, to jsem potřebuji rozhodnout, jestli jak na tom budu taky zdravotně, jak se budu cítit. Jsou tam ještě nějaký challengery, tak zvažuji možnost, jestli neskusím challengery, taky bude záležet, jak se mi zadaří teď na těch tří turnajů a podle toho se budu rozhodovat dál. Děkuji moc krát, ať se vám daří. Děkuji.